Těhotenství je krásná věc. Akorát, že já nejsem těhotná, ale ty možná jo. Takže balonky stranou a pojď se podívat, co jsem vytvořila. Těhotenský diář pro celou tvojí cestu těhotenstvím. A co v něm najdeš? Najdeš tam například stránky pro uchování všech ultrazvukových snímků, samozřejmě prostor pro výběr jména miminka a nějaké tipy na nevolnost, výbavička, co koupit, sehnat, zařídit, s tím souvisí i finanční stránka a výdaje a samozřejmě plánovač úkolů. Zkratky, ty tě budou provázet úplně celým těhotenstvím. Týden po týdnu, co se děje s tebou a s miminkem, jak poznáš příchod porodu a nějaké babské rady na jeho vyvolání, týdenní diář, samozřejmě nedatovaný a na celý rok, porodní plán a přání, jak to má všechno probíhat a vypadat, přání a vzkazy miminku, mamince a pak prostor pro samotné miminko, porodní příběh, kdyby bylo potřeba, tak nějaké mandaly, to-do listy, nesmí chybět ani poznámkový blok, věnování miminku a je tam toho ještě mnohem víc. Chceš mít všechny vzpomínky na jednom místě? Klikni na odkaz a pořiď si svůj těhotenský diář.